Tak ahoj, dneska si ukážeme, jak si udělat ze svojí fotky nějaký postavičku, aby tam byla nějaká ta podoba. Takže si takhle tu postavičku srovnám, přitáhnu k sobě, abych na něj pěkně viděl. To by mohlo stačit, takhle šoupeme kolečkem myši, to už víte. Teď klikneme tady na to head nahoře a tady vlevo load image. Otevře se nám okno, kterým si vyhledáme tu fotku, kde si v počítači, kde máte fotky nějaký připravený. Já mám tady na ploše připraveného mistra Beana. Tak si zkusím udělat Beana. Neměl by se takhle šklebit, jo. Když někoho vyfotíte, chcete podobu tak, aby se tvářil normálně, zavřenou pustou, bez úsměvu. Vlasy se můžou dát na stranu, vlasy si tam potom dáte z programu jiný stejně, protože těch vlasů tam bude jenom kousek tady nad čelem. Takže úplně normální fotku, normálně se tvářícího člověka, čím kvalitnější, tím lepší. Pak si vezmete tenhle ten čtvereček, takhle si tu fotku vyříznete, tu hlavu, i kdyby tam byl třeba celý, tak si takhle vyříznete prostě jenom tu hlavu. Takhle se upravuje ta velikost toho rámečku a tady můžete, kdyby ta hlava byla malinko na křivo, tady ta taky trošku je malinko na křivo, tak se dá takhle natáčet. Takže aby ta šipka byla vždycky tady uprostřed čela nosu. Takže nechám to taky malinko nahnutý trošku. Tady můžu ještě tu blíž k té bradě. Tak, jdeme dál. Tady to vždycky kluku trvá podle síly počítače. Tak, tady si tu hlavu zvětšíme touhle šípečkou v tom čtverečku. Klikneme na myš a tažení nahoru a dolů zvětšujeme, zmenšujeme. Je ošklivý, co? A tady si to dostáneme pod bradu, ke konci hlavy takhle, těsně k uším. A už se nám tady rýsuje. Někdy to chce trošku dorovnat. Musím to chytit. Snažit se ty oči, nos, tu pusu trefit co nejlíp podle tohle obrázku, takže pusa je vysoko, to natáhnu bradu trošku a už nám ten čumák s tou pusou sedí. Oči ještě nesedí, ale nevadí, bude ještě další možnost, jedeme dál. Takže tady kliknu next, dále. Tak a jsme tady. Další okno. Tady se také dorovnává ten úhel té hlavy, když je třeba trošku kouká dolů nebo nahoru, tak tímhle se to trošku dá dorovnat. Když to takhle moc nesedí jako mě, tak si jde zase tady tu šipečku trošku zvětším. Zpátky tady ten křížek a dorovnám zase. A vidíte, že už ta pusa, nos, oči celkem sedí. I tady vidíme, že docela jo. Stačí to tak, protože bude další možnost ještě, takže jedeme zase dál, next, dále. Zase chvilka čekání. Tak si zase zvětším tady tu hlavu. A teď se tady budu pokusit dorovnat tady ty tečky, aby se byl to nejpodobnější, tak si to zvětším tady. Děláme prvně ty oči. Takhle vidíte, že ty oči jdou obě dvě spolu. A když je každý jinak, tak se musí dorovnat jedno. Tady si vypnu ten mirror. A teď už se mi nebudou hýbat obě oči, ale jenom jedno. Dorovnám to druhý. Tady těma tečkama můžete ještě trošku jako udělat ten tvar toho oka.
ty oči takový vykulený, aby to souhlasilo tak nějak. No, to by stačilo. To obočí taky trošku usrovnám. To obočí nemá moc velký účinek, ale nos. Mirror dáme zase, nos roztáhneme podle toho originálního nosu, asi takhle nějak. Takhle se dá udělat dolů, takhle může koukat nahoru, vidíte to. Takže tak nějak se snažit, aby byl stejný, jako ho má on. A teď pusu. Ještě zvětším. Takhle ji trošku dorovnáme. Už by si mohl být podobný. Takže OK. Teď už to musíme uložit, takže yes. A tady si napíšeme Bean. Bean. Uložit. A teď už by se nám měl proměnit toho Beana. Tak. Vidíte, že už má obličej Beana. Můžu dát ty vlasy pro ukázku pryč. Trošku ta podoba tam je, takže zase tady to head. Tak teď musíme mu dát nějaký oči, že jo. Jsem si nevšiml, jaký měl oči, sakra. Yes. Dáme mu třeba hnědý. Vidíte, že kouká moc nahoru, tak tady můžeme vpravo takhle hýbat očima. Potřeba trošku zapustit trošku do hlavy, teď takhle by vylezli ven. Takhle zapustím do hlavy. Trošku, tak. Tady dole EI Elash. Co tam je napsaný, tak tam dáme nějaké řasy. Vidíte, že se zvětší řasy. S těma očima se dá tady prostě hýbat ještě různě. Tady iris, označíme si tady mirror, aby obě oči šly spolu. Tady se dají měnit barvy, kontrast. Taková světlost tady je, tady jsou spíš ty barvy různý. Tak, a tady je takový ještě. Taky to trochu mění barvy. Potom si zaškrtneme tohleto Have Hit Has. Miru máme zakliknutý a teď se nám zase bude dělat to bělmo, jo, vidíte, bílý, tmavý. Když to bělmo je hodně světlý, jak to vypadá divně, takže teď se většinou ta kontrast toho bělma trošku ubírá. Dobrý, tak to je stejný, tady si uděláte prostě tu barvu. Teď přejdeme tady na to mode, nahoře klikneme mode a děláme zuby. Tady ta první tečka, to se mění světlost horních zubů. Takže trošku třeba stmavíme kontrastem, aby nevypadaly úplně bílý. Překlikneme na lower. Uděláme spodní zuby. Tady na sobě byly nějaký ty barvy. Throat. Vidím jazyk. Jo, to, tím se dělá barva ty ústní dutiny. Jo, to necháme být. A tady poslední bude taková ta barva jazyku. Může to udělat nějaký červený ďábelský, nebo když dáte upírský zuby, tak to bude vypadat jako, že tam má krev. Necháme to, jak to má být, tak nějak. Tak, to bychom měli. Vrátíme se zpátky.
tomu vínu je podobný, že jo. A teď uděláme ještě větší podobu tak, že si označíme tady aktor, avatar a tady úplně vpravo to tlačítko skin, tam se dělá barva pleti. Já tady vyberu tu tmavou, jakože opálený, trošku nás mavnu, takže tady se dá zase dělat barvy různý, ale aby nám byl co nejpodobnější, tak se zajdeme sem dolů. Tady označím to Affects All Materials. A teď mi budou fungovat tyhle ty šoupátka. Tady může úplně zmizet. Zůstanou tam jenom ty oči a pusa. A zuby teda. Tady se dělá takový jako, když chcete, aby se lesknul nějak. Jo. To nepoužívám zatím. A tady zprůhlední taková ta vrstva a objeví se spíš jako víc ta jeho fotka přímo. Vidíte, že takhle je si podobnější. Nesmí se to přehánět, protože pak je ta postava někdy průhledná. Takže já to většinou dávám tady na těch 80. A vidíte, že ta podoba tam fakt je. Tady to vzniká, když tam prostě, když to dáte z té fotky a zůstane tam nějaký místečko kolem té pleti, tak se tam vytvoří takovýhle nějaký ty. To se dá odstranit Photoshopem, to bude v dalších lekcích. I tenhle ten krk, tam jsou takový flíčky, taky odstraníme. Že to nebude skoro znát, že ta hlava je takhle prostě zvlášť. I tady ta zrzavá hlava se dá měnit barvy potom ve Photoshopu. A zatím to teda příště, to zatím necháme být. Tak vidíte, že podoba tam je, tak si už jenom dneska zkusíme ještě udát nějaký podobný vlasy. Podobný vlasy, jaký měl vlastně, tak nějak no. Jestli tady najdu něco takovýho. Těch účestů by to chtělo asi hodně, protože nevím, jak mu bude slušet tohle třeba. No. Nevím, jestli bychom takhle Bína poznali teda. Ale docela jo, no tak. Můžete tápat dál a hledat, který by mu seděli víc. Těch účestů je tam hodně. Možná tenhle. A jo, šlo by to. No a zase tady. Když si teda označíme, tak teď můžeme mít zase tady barvu těch vlasů. On měl takový skoro černý. Ježiš. To zkusím tady. No, tak takhle třeba. No, je trošku vidět, že to je Bean, ale jo, když ty vlasy takhle jsou moc malý, že ta hlava kouká, tak ještě klikneme na tenhle zase čtvereček s tou šipečkou, trošku tu paruku roztáhneme, zkontrolujeme, tady to nějak prosvítá, ne, to je takový melír, dobrý. No takže jsme si vyrobili mistra Beana a ještě samozřejmě Bean je takový, že ta hlava je teď malá proti tělu. Tak aktor, avatar a tady avatar proportion a my si ho trošku zhubneme. Bean není takový, on je takový hubený, že jo, takže když označíte tady ten žlutý spodek, tak se tady bude takhle dělat celý, no vida. Děláme takhle hubenýho a hned to bude víc podobný Beanovi, on má nějaký silný krk. Ten krk bych ještě zhubnul a zkrátit asi. Pěkný kluk. No. No,
On ten Bean má tu hlavu takovou kulatou. Tak mu tu hlavu trošku zkulatíme ještě. Tam kliknu ještě jednou, označíme hlavu. Takhle se protahuje. Takže tady zkulatíme takhle. No nevím, no. Snad už ta podoba tam je. No takže to si vyzkoušíte. Jo, a teď pozor. Když takhle máte tu postavičku hotovou, samozřejmě si ji chcete zachovat. Takže na ní klikneme pravou myší a dáte si add to library. Ukážu. On vám skočí sem doprava, kde budete mít vlastně takový svůj adresář. To jsou postavičky, které jsem si dělal já tohle. Takže teď mi tam, tady už Beana mám dvakrát, tak už to mám po třetí. Už jsem je tady uložil a když si chcete uložit projekt, že budete dělat nějaký pohyby, postavíte mu tam nějaký baráček, tak to uložení je důležitý. Projekt vlevo nahoře, save projekt a někam si ho, pojmenujete si to a někam si to uložíte, kam chcete, abyste viděli příště, kde to máte a zase to otevřete a můžete pokračovat dál. Já už mám tady projektu několik desítek. Takže takhle, takže pro dnešek. Ahoj, tak se učte.